Servus a vítejte. Jsem vyklepanej víc než koberec, ale jsem zase o kus dál. Já teda teď doufám, že se to neposere, protože jestli jo... Docela se mi totiž zamlouvá myšlenka, že se odsud dostaneme. Máme další součástku. Už aby bylo po všem. Dík. Ne. To ne. Co to? Východ. Východ! Východ! Haha! Yes! Píčo, vole! Yes! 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 Dobrý, tak jdem se podívat na... Chybí nám ale tady druhá součástka. To je hodně na píču. Kde ji najdu, ty vole? Ale mrdat, vole, nezajímá mě žádná blbá součástka, vole. Jdem se pokecat, jdem se... Hej, jo, takhle to jde taky říct. Prostě ano, pochopil jsi. Tohle je entita. Jsme na entitě. Ale je to jako planeta. Skoro jako planeta. Já tě ale chápu. Řekl jsi to už asi 20krát. Vážně to chápu? Tak mi to zopakuj. Tu část o entitě? Smuso, ty mě zase neposloucháš. Problém? Zdá se, že něco vysvětlit tady Smusovi je nadpřirozený problém. Končím. Beru si své výsledky hloubání díry a jdu do lodi. Počkej, a co já? Proto tady stojíme. Tohle je dimenzní portál. Ty, teď s nimi, půjdeš hledat další pomoc. Takhle to funguje. Udělali jsme řetěz. Já už své odmakal. Jasně, dobře. Tak já tady počkám. Hej, kámo! Počkej, ty vole. Stůj! Ty blázne! Jste připraveni? Tak na co čekáme? No ty krávo. Smuso, jsi v pořádku? Ano, jsem. Doprovodím vás. Zvládl to. Skelet tě docela nešetřil. Proto se raději ptám, vážně jsi v pořádku? Popravdě, ani moc ne. To, že jsme přežili, je skvělý. Ale podívej se kolem sebe. Skelet má v něčem pravdu. V podstatě jsme mrtví. Až na tebe. Je jen otázkou času, kdy nám dojdou zásoby, kyslík a energie. Pro nový kyslík stačí dojít do lodi. Máme již opravenou přetlakovou komoru. Máme na lodi zařízení, které kyslík vytváří. Se zásobami je to těžší, ale Selassie našel v džungli nekontaminované plody, které můžete jíst. A co se týče energie, a ty na tom už zapracoval a našel generátor. Co pak to chceš zdát? Ne, to ne. To určitě ne. Jen celá ta mise mi přijde najednou nesmyslná. Proč jsem se na takovou misi hlásil? Proč? Brzy ti na to odpovím. Pátráme po černých skřínkách. Ukrývají celou mou paměť. A jakmile ta data najdu, vše ti vysvětlím. Díky. Co to mele, ty vole? Jakmile ta data najdu, ty vole? Do píči. Já jsem tady ten, kdo to hledá, vole. No nic, ale zvládli jsme další součástku. Taky vám to připomíná hvězdnou bránu? Ne. Že jo? Ne. Že jo? Ne! Spíš Egypt. A tak ty to víš asi líp. Skvělé, úžasné, jsem nadšený. Jo, ano. Co to děláš? Podívej se na to. Poušť, miluju poušť, písek a slunce. Víš. Vážně? Samozřejmě, že ne. Tohle je nejhorší den mého života. Podívej, všude kolem jsou zrnka písku. Támhle, tady další. Všude je hromada písku. Určitě to není horší, jak pád do černé díry. Tyve, ty seš... Co to? Jaký šváby? Pavouci? Proč musíme zrovna sem? Tahle černá díra v sobě z nějakého důvodu uchovává více dimenzí. Když jsme havarovali, nákladový prostor se roztrhnul přesně nad, řekněme, rozcestníkem těchto realit. Nákladový prostor obsahoval i řadu náhradních součástek a ačkoliv se zdá, že Selbornu už máme hodně, není tomu tak. Musíme najít další energetické nanoboty a náhradní součástku. Pokud nám tedy chceš pomoci, přestaň fňukat a začni pátrat po signálu té součástky, která tě dostane zpět domů. Ty vole... Nedělej to, možná, že... Ty vole! No, doufám, že to nebudu potřebovat. Ale máme... Máme checkpoint, dobrý.
ty vole, jdu vůbec správně. Ne. Aha, díky. Co? Kam lezeš, ty vole? Co tady to za srágol? Aha, díky. To mi... Co? To musím jako... OK, tak jdem sem, no. Jak se říká, mrdat. Prostě jdeme dál. Podívej, bedna. Jde s ní pohybovat. Jak to? Co to meleš? To ne. Takhle si vytvoříme vlastní cestu. A společně s gravitačními plošinami nám to získá další prostor. To ne. Co děláte prdel, vole? Hej, jděte... Moment. Ty vole, můžeš se... To máme za úkoly vůbec. Získej Archdeb Jamjomvý přijímač, jasný. Najdi ztracenou... Nemám. Selburny... Co? Jebat, vole. Jasně. Začnu s pátráním v tomto pískovém jezírku. Ty kret... Dělej si, co chceš. Hlavně nám pomoz. To je debil. No nic, jdu ti taky pomoct v pískovém jezírku. No ty jsi idiot. Takže se tam budeš... Ty vole. A já abych oddřel všechnu práci, vole. Jako vždycky, kurva. Jako kurva vždycky, vole. Koukám, že poušť je celkem mírumilovné místo. Tady se bereme Selburny jednoduše. Děláš si prdel. To ne. To není to, co si myslím, že to je, že ne? Myslím, že to je to, co si myslím, že to je, vole. Píči! No tak, teď to nezdá! Drž hubu! Dobrý. Dobrý. Uíííí! OK. Vypadne mocuť. To nebylo tak snadný. Teda tak těžký. Takže bych to... To není dobrý. Já jsem blbec. Ne, dobrý. Takže takhle to máme. Šup. Tak. A teď... Počkat. Dobrá. Moment. To je divný. Počkat, kolik jich je? Dva. Tady to nepřeskáču, tamhle nějaký had schovaný ještě k tomu, ty vole. Jenže... Moment. Uíí. Ne, to není ono. To není ono, ale budem to zkoušet. Můžem to zkoušet, protože... Nejsem já idiot. Nejspíš jo, protože ty vole, tohle by mi bylo úplně k hovnu. Tam skočit tímhle spů... Už vím. Šup, no možná že... Možná že nevím. Jebat vole, jdeme do prdele. Jo jasný vole, mě to nezajímá, že nemám všechny vole. Jestli budu potřebovat všechny, tak ty... jak se jmenuje, taku... To až prdele. Dobrý. Rozsypávač bloků. Co? A kur... To ne. To není... To ne... Moment. Tak... Dopí! Jsem idiot. Čekat, to znamená... Uíííí! Tak to taky nebude dobrý, takže jdeme... Tyhle bloky se rozpadají! Nepovídej! Nezapomeň, že některé bloky se rozpadají. Než na takové bloky šlápneš, dobře si to rozmysli. Třeba ho budeme potřebovat pro návrat. Dík za informaci. Ale já se tam nedostanu, ty vole. Potom. Já jsem idiot. Mohl bys umřít. Tak, děkuju. Takhle. Takhle. A teď. Šup. Ty vole, on tam přeskl. Pržám pětiču! Takhle, takhle, takhle. Tak. Co teď, kámo, ale? Vezmem tenhle. Ne, nevezmem tenhle. Do prdele. To je dost prdeli. Hej, já jsem borec! Jak jsem to udělal? Kde je ten poslední? Tamhle. Jo, oni jsou ještě dva. No, tak to mrdat, vole. Tak to mrdat, vole. Do prdele.
Jak se dostanu zpátky, kurva! Já se potřebuji dostat zpátky, vykre... Do prdele. Ale... Já se... Zkus, já nevím, promýšlet ty skoky, ano? Drž hubu. Ano. Takže. Takhle, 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 ou. Jak jsem vzal ten druhej? Píči. To kdyby se na to vysrol. A to mi do prdele. Jo, jasný, proč ne, vole. Já vím, že budem potřebovat mnoho dalšího. Co se stalo? Cože? Co? A běžte do háje, vole. Tak. Co to to? Hej, děláte si srandu. Dobrý, tady proč jsem šel sem, ty vole? Díky. Aha. Díky. Tak jdem na připravený pasti, no. No to bude zas nářez, ty píčo. Někdo na nás přichystal pasti. Nepovídej. Abychom se dostali ke všem těm Selbornům, musíš se jim vyhnout. Nekoukej tak, já si to nevymyslela. No, ty si nevymyslela ani magnet na Selborny, vole, děvko. Takhle. Ty ve, co je to za kra... To není možný. Jak to mám asi udělat, ty vole? Ty vole, děláš si sran... Kdybych tak věděl, ty vole. To prdele. Ale já to nestihnu, že? Tak to jsem blbec, vole. Ježišmarja. Prdele! Ty vole, jdi do prdele, vole! A jak se mám asi vyhnout? Do píče, já jsem ko... Aha. Dobrý, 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 vypadni, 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 teď. Ty vole, běž do prdele! Ale jdi do hajzlu. Ha, čumíš toho, blbečku. Tak, šup. Šup. Ty vole, děláš si srandu. Děláš si vole srandu. Ty čo? No nic. Aha. Aha. Hi. A jsem v prdeli. Můžem do prdele jít, vole, ale... Jakým způsobem? Do prd... Já se posru. Tady nic není. Počkat. Aha, to taky nebude dobrý. Píči, já se to posral teďko. Kurva. Vypadni, vypadni, vypadni. Tak, děkuju. No tak ale vylez. Píči. Tak mě zabíjí, vole, někdo něco. Může mě něco zabít? Jo, třeba tohle. Tak, super. A teď takhle, do píče! Ty vole, to je tak dementní, skurvený, zasraný, vypíčený, vole! A dělej, kámo. Takhle, takhle. Ty vole, buď skočí moc, nebo málo, ty vole, nebo prostě neskočí nikdy tak, jak chci já, do prdele, vole, idiot. Dělej, vole, takhle to je snažší, jednodušší. Blip! Tak, tak. Tak. Ty vole, přemýšlel jsem? Nebo jsem, vole, idiot? Ne, tady, no, tak to je super, ty vole.
I když... Moment. Co kdybych šel do prdele? Není to dobrý nápad? Je to dobrý nápad. Moment, zkusíme to. Hele, když tak máme... Když tak to máme, aspoň jeden, jo? To znamená takhle. Ne. To jsem vůbec nechtěl. Ty vole. Já jsem asi idiot. Píčejte. Kurva, co jsem to provedl? Nebo spíš jak jsem to provedl? Jo, už vím, já jsem šel tudy, vole. Tak, tady to nepřeskočím. A tady... Jako k čemu mi to je, když se dostanu dolů, vole? Tak pak nevyskáču. Jebat, vole. Nasrat. Tak, máme další level. Super. Jeden self bonus asi z pěti, vole. Což je geniální, vole. Pičo. Vypadni, dobrý, tak. Moment. Tak. Ne. Tyhle, kolik jich je, dobře. A kurva. Dobrý, tak. Ne! Počkat, ty vole. Tohle kurva funguje do prdele. OK. Jo, takhle to by šlo. A jsem v prdeli. Můžu se sklonit? Ty kreténe, klekni si! Skloň se, ty debile, vypiť! Tak, jdeme na to! Drž hubu! Tak. To je prostě idiot, vole. On se neskloní, vole, protože to je kokot, vole. Tak, hej! Ne. To je blbost, že jo? No to je... Jasně, že je to blbost, vole. Tak co? Ne, to je taky blbost. Ty fakt se dostanu, že až prdel, ne? Tak to je skvělý. Počkat. Tak. Ty vole! To je super, vole, ale... Ty vole, děláte si srandu. Ty vole, já jsem asi... Hej, tady nic není, vole! Jo, odrazový boty už nemám, super, ty vole, to je geniální, vole. Jdeme zpátky, ty vole, bez jedinýho self-burnu, vole, to by mě doma zmlátili, vole. Jenže jak se dostanu potom tamhle, vole, já potřebuju to otočit do prd. Já to prostě neotočím. Do pít! Hej, děláte si ze mě kurva srandu, vole, do prdele, vole. Oni si ze mě asi dělají srandu, vole. Do pít! Děkuju! Vypadni, tak. A teď. Jdem přemýšlet. Proč je plošina, vole, pokrytá, vole, nějakou, vole, vymrdanou kytičkou, vole, která mě chce se snaží zabít, vole. Počkat, takhle, ne. Já jsem idiot. Do prdele. Jsem nechtěl, kurva. Ty vole, běž do hajzlu. Já jsem chtěl... Moment. Takže takhle... Takhle. Jdi do háje, kámo. A teď. Ty vole. Moment. Ne. To byla pěkná blbost, co jsem vymyslel, ale...
rovina. On se neskrčí, protože to je idiot, vole. Dík tebile, vole. Ty vás jsem tady fakt ale úplně bezradnej. Já jsem ale úplně bezradnej v tuhle chvíli. Blbost. Ačkat. Můžu... Moment! Já jsem kokot! Ne, blbost. Aha, haha, aha, to je blbost. Tak takhle. Takhle. No tak! Já jsem borec, ty vole! Ale co mám udělat teď? Ne! Píčo! Kde to je? Tady? Takže, takhle, jasně. Ty debile! Tak. OK, vezmeme jednu a jdem do prdele, jenže já se... Že já se tady teďko... Já jsem kok... Jdi do prdele! Počkat. No teď jsem to... Ne, dobrý. Ty vole kreten! Do prd, já jsem blbec, vole, do píči tady s nějakou kostí, ale víte co, vole, já to mrdám, vezmu si tady jenom jednu, vole, jenom, do pí... Ty vole, to je jako prase na porážku. Ne, jako... Jako idiot, vole, když skočí do trávy, vole. Super. Tamhle nic, můžu nějakým způsobem... Jasný, vole. Jsme doma. Jsme doma. Jak říkám, do pr... Jdu do prdele. Vypadni! Děkuju. Jedna z pěti, tyhle, to mi bude scházet. To mi kurva bude scházet do píči. Ne, nebude. Nebude mi to scházet. Prostě, i kdybych si to měl, i kdybych si měl radši potom... oholit hlavu. A použít... Co to to prdele? Díky. Jak si úplně hovnu. Tak. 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 Ale hovno. Takhle. Takhle. A jem v prdeli. Ne, takhle. Nejsem, vole. Počkat, jsem, vole. Ne, blbost. Dobrý, oni spadnou. Což je super. Což je super, ale, takže. To je super. To je super, ty vole. Můžeš nějakým způsobem... Hej, do pr... Jo, počkat, tak moment. Dík, ty vole! No, dobrý, ale co mi to pomůže, vole? Dobro. To je skvělý, ty vole. To je skvělý, vole. Hej, děláte si kurva ze mě prdel. Moment! Ne, to takhle nefunguje. A ani to asi fungovat nebude. Takže. Musíme nějak vymyslet. Ty vole. No dobrý, ale... Počkat tamhle... To by... Hele, já si myslím, že tohleto je prostě k hovnu. Počkat... Moment... Já nejsem úplně idiot. Tak, teďko... Teďko co mám dělat, vole? Jo, tam bych padnul dolů, takže to je úplně jedno. Teď se na to můžu vysrat. Teď se na to můžu vysrat. A můžem jít do prdele. A nebo se ještě pokusím o... Nepokusím. Mrdat, vole. Jdeme do prdele. Jasný. Co jinýho, vole. Co jinýho.
Tady není co řešit, vole, do prd, já jsem kokokokot. Dobrý, v klidu, nečekaný. Bla. Takže. Tady dole hned. Obraný mechanismus. Další v řadě. Co? Všechny ty civilizace, které tady žily, musely být hrozně vyspělé. Hovno, co? Střílet po nás šipky? To není fér. My nemáme čím střílet zpátky. Vůbec nechápu, že nás na tuhle misi nevybavili nějakými zbraněmi. Země přece musela počítat s tím, že tu objevíme život. Nebo ne? Ani nic neříkej. Sama jsem si přehrála znova, co jsem teď řekla. Naivní myšlenka. Čím dál tím víc jsem přesvědčená, že je Zemi všechno jedno. Hihi, to je super, ty vole. Píčo, vůbec nevím, jak jsem to dokázal. Nebo jak jsem se dostal na ten druhej. To píči, já jsem byl tak vyplašený z toho, že jsem to zvládl. Do píči. Já tohle nezvládnu po druhý, ty vole. I když jo, zvládnem. Do prdele, ale může se dotknout tý plošiny, ty kreténe. Ne tý druhý, ty jsi debil. Ty vole, on skočí do tý šipky, ty vole. On skočí do tý šipky. Do pí... Jebat, vole. Jedem. Ty vole, já se nechám zabít šipkou, vole. Znova. No, já si myslím, že zabití šipkou bude milionkrát ještě, takže... Prostě. Hohoho. To je super. To je super. Jdeme. Já jsem borec! A mr... Počkej! Že bych se na to vysral? Nespíš, to bude asi nejjednodušší moment. Holy fuck! Do prd, to si děláš, ko... Ty vole, jak to mám si teďko se vrátit zpátky, ty vole! Vyskočím tam. No, tak jako nemám na výběr, vole. Teď. Pičo, já jsem borec! Vypadnem odsaď. Vypadnem odsaď. Kolik je bylo? 3 nebo 4? 2 ze 4, ty vole. Do prd! Upa. Dobrý. Já si myslím, že jsme zase pokročili, ty vole. Tvrdá pravda. O čem? Mám pro tebe znepokojující zprávu. Nevím, jak je to možné, ale tohle se musí nějak vysvětlit. Co se musí vysvětlit, ty vole? Co se musí? Nic se nemusí. Skenuj to stále dokola, ale bohužel mám stále stejné výsledky. Drž se. Ta mumie uvnitř pochází ze Země. Co? Aha, tady... Zbrusu nové tajemství. Jakoby jich už nebylo dost. OK. Ale víš co? Moment. A já znám řešení. Už jsem na to přišla. Jediný způsob, jak se sem mohla dostat, je konečně potvrzení mimozemského života. Prostě nám ji nějaká cizí civilizace ukradla, ale ta mumie je naše. Škoda, že ji nemůžeme vzít zpátky. Nedostaneme se do toho sarkofágu. Ty vole, ti doháje, mě nějaká mumie teďko v tuhle chvíli vůbec nezajímá, vole, víš? Já teďko tady vypočítávám. Geniální skok, počkat. Ty vole! Jo, to by šlo, takže odsud. Píči! Mrdat, pocem. Jo, aha, já to tam nedám. Jo, počkat. Ty vole, jak tam můžu? Prdele, nemůžu. Nemůžu. Tak. Takhle. Ty pi... Aha, teď už tomu nerozumím vůbec, vole. I když, moment. Jasný. Ne, není to jasný. Ha. Tak počkej, takhle. Ty vole. Moment. Hele, jo, jasný. Tady šup. Já měl skočit asi, že jo?
Asi jsem měl skočit, že jo? Nevadí. Takhle, takhle, šup. Dobrý. Hej, počkat, já jsem to chtěl ale obrátit. Prdele, jak to? Ne, takhle. Do prdele, ty kret! OK, ještě pár pokusů a myslím si, že pro dnešek to bude stačit, protože... jako došel jsem dost daleko, jo? To, že jsem splnil tu lavinu, do píči. Ale víte co, mrdám na to, končím, vole, nebudu tady zkoušet tvoje nějaký vymrdaný, vole, posranej, skurvenej, dementní self-burn, který mi je úplně k hovnu, aspoň teda myslím, nebo aspoň doufám, že mi bude úplně k hovnu. A... mimochodem, který je, ty vole, mezi kytičkou tam a kytičkou zpátky, vole, takže mrdat na to, vole. A já si myslím, že... do prdele, počkat. Jo, tady je zas nic, vole. Takže jdeme. Hej, kurva! Co děláte, prdel, ne? Če... kurva, já jsem idiot, vole, jak se tam mám dostat do prdele, vole, debilové? No, tak to se asi nedostanu, ty vole, úplně. Ouhouhouhou. Jo počkat, takhle. Hou. Takhle. Ou! Dobrý, tak a teďkon zpátky. Jo, aha, já se zpátky, jo, dostanu se zpátky. Dobrý, tak, teďkon to vezmeme takhle. A... co teď? Co to je? Jo, takhle. A teď. Počkat. Takhle. Dobře. Ne, to není dobře. Ty vole, jak se tam mám dostat, kurva? Prdele. Uhuhuhuhuhuhuhu. Moment, já to můžu jedině takhle, jenže to mi je asi jaksi hovnu. Jak jsem řekl. No nic, budem řešit příští epizodu. Je potřeba to skončit z mých důvodů. A jak říkám, sice jsem řekl v minulý epizodě, že je oficiální konec, ale nejspíš to vypadá, že není. Takže díky moc za všechno, mějte se a v příští epizodě servus.